číslo 13 131 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdlant nad Ostravicí s odjezdem v 15 hodin 24 minut odjede z koleje číslo 2. Osobní vlak číslo 13 131 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdlant nad Ostravicí s odjezdem v 15 hodin 24 minut přijede na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 3. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.